Makrosejzmickou stupnicí můžeme určit sílu intenzity zemětřesení. Stupnice se rozděluje do několika stupňů. Stupeň 1. Člověk otřes nepozoruje, lze ho zaznamenat pouze přístroji. Stupeň 2. Pocitují velmi citliví lidé, kteří se nacházejí v naprostém klidu a ve vyšších patrech budov. Stupeň 3. Lehké zemětřesení je pociťováno malou částí obyvatelstva, jako chvění nebo otřes při rychlém přejetí vozu, nebo jako nezvyklý pocit změny rovnováhy. Slabé praskavé zvuky ve stropě a podlaze. Stupen 4. Mírné zemětřesení. Uvnitř domu je pociťováno mnoha lidmi podle chvějících se nebo lehce kolísavých pohybů nábytku. Jejichž následkem sklenice a nádobí na sebe naráží a řinčí. Řinčí i okna, praskají dveře, trámy a podlaha. Toto hnutí vyvolává strach u nervózních dětí. Stupeň 5 Dosti silné zemětřesení Je pocitováno mnoha lidmi vně i uvnitř budov. Je pozorováno ve všech bytech. Lidé mají pocit, jako by v domě spadl těžký předmět. Člověk i s židlí a lůžkem se potácí jako na lodi při vzdutém moři. Rostliny a větve se pohybují. Volně vysící předměty se kývají. Elektrické světlo přerývaně svítí nebo zasíná následkem dotyku drátů vedení. Obrazy klepou o stěny. Všichni spící se probudí. Zvířata jsou neklidná. Stupeň 6. Silné zemětřesení. Vzbuzuje strach. Mnozí utíkají na volné prostranství. Někteří se domnívají, že upadnou. Tekutiny v nádobách se pohybují, obrazy padají ze stěn, knihy z poliček. Většina nádobí se rozbije. Stojící kusy nábytku padají nebo se posunují. Objevují se drobné trhliny v omítce. Stupeň 7. Velmi silné zemětřesení. Padají a rozbíjejí se těžké předměty v bytech. Vodní toky a jezera se vlní a zakalují. Četné domy jsou mírně poškozeny, objevují se slabé trhliny ve zdech, komíny jsou poškozeny trhlinami, padají tašky ze střech. Lidé vybíhají ven, vládne strach a panika. Stupeň 8. Bořivé zemětřesení. Kmeny stromů se kymácejí a lámou, nábytek se posunuje a převrací, sochy, pomníky a náhrobky padají. Pevně postavené budovy jsou rozpukány, vznikají trhliny ve zdivu a domech. Většina komínů se zřítí. Mezi lidmi panuje všeobecná panika a zděšení. V půdě se objevují menší trhliny. Stupeň 9. Pustošivé zemětřesení. Dobré domy evropského typu jsou silně poškozeny a jsou neobyvatelné. Některé budovy jsou posunuty po kamenném spodním základu. Dochází k sesuvu svahů. Stupeň 10. Ničivé zemětřesení. Většina kamenných staveb je do základů zničena. Dřevěné budovy jsou těžce poškozeny. Násypy, hráze a mosty jsou poškozeny nebo zničeny. Kolejnice jsou zohýbány. Rovněž i potrubí v zemi. V dlažbě a v asfaltu vznikají trhliny, sesouvají se svahy, jsou poškozeny regulace vodních toků. Voda je vržena na břeh a vznikají nová jezera. Stupeň 11. Zemětřesná katastrofa. Neodolá žádná stavba běžného typu. Roztrhají se mosty, pilíře se zlomí, dochází k roztržení hrází, přetržení potrubí, ke zřícení skal, ke změnám v řečištích vodních toků. Stupeň 12. Velká zemětřesná katastrofa. Nevydrží žádné lidské dílo. Ani na povrchu. Ani pod zemí. Pevné skály se trhají a řítí. Dochází k rozsáhlým sesuvům půdy. Ke vznikům vodopádů, jezer a nových toků řek. Tvářnost krajiny se úplně změní v délce mnoha desítek až několik set kilometrů.